Pozor. Aport. Tak, mají kočičí aportér. Tak, a jestli si sedni. Čiko. Sedni. Čikísku, sedni. Sedni. Tak, je hodný. Pozor. Kočičí aportér. No, nejklu. Hezky si sedni, Čiko. Tak je pasák, no. Pozor. Počkej, chodí. Ahojem, hezky přines. A sedni hezky, Čikísku. Tak je klučík hodný. A znova. To je ještě kluka. A ještě jednou. Hezky přines, Čikísku. Děkuji místo. Hezky přines, Čikísku. Tak je hodný. Hezky. A sedni. Tak je hodný. Tak, nestačí. Budeš dělat celou noc. Stačí. Budem na primě. Kočičí aporter.